normálně lidi, chápete to, co se právě teďka stalo? Neuvěříte, po roce, možná roce a půl, už si ani nejsem jistý, tady tenhle ten žalud vydává nový video. No a z čeho jiného než z Hulína, že? Nevím, jestli tam možná mám nějaký fotky, možná to zakomponuju nějak ke koncu tohohle videa. Nějaký tohle, stavěl jsem speciál, respektive dostavil jsem ho, viděli jste vlastně první díl, myslím, byl na YouTube, nevím, už je to strašně dlouho, co jsem na to video dával. První díl byl na YouTube, jak jsem ten speciál stavěl, jak jsem ho respektive chystal, a zbytek už budou asi jenom fotky, jsem tam možná nějaký video, protože už se mi to nechtělo upřímně natáčet, neměl jsem úplně moc času, jenom jsem se snažil to dát nějak dokupy. Takže tohle co uvidíte, na to se budete moc podívat. A teďka nebudu vám to kazit tu zábavu nebo něco takového. Já teďka sedím v autě, jedu za Jaroušem alias Gagi TV. Určitě ho znáte, má o trochu víc odběratelů než já, Šulin jeden. Ale to je jedno. Jedu za ním, máme babety už naloženy na vozíku a jedeme směr Hudy. Takže v dalším záběru asi už uvidíte, jak to tam vypadá. Postupně klasika, prostě sezóna 2019 začíná prvním závodem v Hulíně, tak snad nepřijdou papíry, protože ten stroj, ten speciál, myslím, že moc na cesty nepatří, no uvidíme, no. Užijte si video. Takže dorazili jsme na místo, Gagi tady kouří, stroj nachystaný, vražda hotová, vražda dvě taky nachystaná, a za chvilku budou začínat klasický hulinovský záležitosti, tak uvidíme, no. Třeba to pojede. A máme zbytek odsazenstva, no nic, jdem se jim tam věnovat. Thank you.
Kde je Jarin? On se ztratil, ne? Já jsem to viděl, no. Tam to bylo blbě značený. To bylo sotva vidět a na poslední chvíli. Ty vole, kde je Jarin? Na přejezd. Předpisové musíme jezdit, ne? Kurva! O kurva! O kurva! O kurva!